Pěkný den i dnes, milí diváci, jsem ráda, že jste s námi u regionálních zpráv z Kyjovska. Před pár dny proběhlo v Kyjově setkání Rady asociace speciálních pedagogů. Ti diskutovali velmi žhavé téma, kterým je snaha o zrušení praktických, kdysi zvláštních škol v rámci celé České republiky. Strategie, s kterou přichází Rada vlády pro lidská práva, je zničující pro systém speciálního školství a může znamenat pohromu ve vzdělávání postižených dětí a vůbec celého školství. Takový mají názor speciální pedagogové na chystané změny, které by se týkaly asi 30 tisíc dětí v České republice. Mohlo by to vnést naprostý zmatek, chaos mezi děti se speciálními vzdělávacími potřebami, poněvadž snaha o totální inkluzi, o které oni hovoří, a prostě jaksi vyhnání všech dětí ze základních škol praktických do běžných základních škol, tak v podstatě vím, že to je v dobré víře, nicméně špatně by se to dělo a špatný dopad by byl, protože ty děti by se dostaly do prostředí, vlastně z kterého byly jaksi vyjmuty právě kvůli tomu, že tam nestačili, že se jim tam nedařilo v těch velkých kolektivech. Jedním z argumentů asociace speciálních pedagogů je i fakt, že učitelé běžných základních škol nejsou na vzdělávání dětí se speciálními potřebami dostatečně vybaveni. V tomto případě se jedná o to, že děti s postižením by byly zařazeny do běžného vzdělávání, do běžných základních škol, jenomže by byl obrovský rozdíl ve vzdělávání. V tom případě by ty děti potřebovaly samozřejmě větší podporu od učitelů a my neočekáváme, že by stát vydal větší finanční podporu na toto vzdělávání v běžných školách a že to základní běžné vzdělávání by kolabovalo a směřovalo by k méně kvalitním výsledkům. Podle ředitele speciální školy v Kyjově Petra Petráše si základní školství nedokázalo poradit už s dětmi, které byly velmi blízko mentálnímu postižení. Speciálnímu školství byly odejmuty. Současná legislativa absolutně zamezila je vzdělávat ve speciálních školách. Psychiatrická ambulance nemocnice Kyjov představila ve fotografii Jiřího Hlouška, co by člen týmu, které se podíleli na stavbách nemocnic v zahraničí, zachytil ve fotografii působivé okamžiky z míst pro mnohé z nás nedostupných. Kábul a Basra byla dvě místa, která současný nemocniční personalista Jiří Hloušek navštívil díky svému dřívějšímu působení ve Vojenské lékařské akademii v Hradci Králové. Odtud také vzešel podnět, aby se podílel na stavbě nemocnice v Afghánistánu a později také Iráku. Protože ta nemocnice byla nasazena jako humanitární jednotka, tak jsme samo sebou nepřicházeli do styku někde s nějakými přímými bojovými akcemi, ale naopak pracovali jsme jako humanitární jednotka, to znamená, že k nám přicházeli pacienti zejména z toho prostředí, kde jsme byli nasazeni. Stavba humanitární polní nemocnice přinesla mnoho šokujících okamžiků nejen pro autora fotografií, ale především lékaře, kteří tady v omezených podmínkách pomáhali nemocným, jako například ošetření popálených dětí, které přišly k vážným poraněním v pecích na pečení chleba, což byl jeden z typických obrazů této země. Další velice jaksi emotivní zážitek jsem zažil v situaci, kdy jsme byli na takovém výjezdu, kde jsme za pacienty jezdili. Já jsem byl v postavení člověka, který nějakým způsobem doprovázel také tu výjezdní skupinu a setkávali jsme se se situací, kdy jsme navštívili třeba školu, v úvozovkách školu, tomu, čeho oni říkali škola, kde byl na jakési návsi rozprostřen koberec. Na koberci bylo vyřádkováno několik desítek dětí, před nimi byl učitel a tímto způsobem probíhala výuka. Fotografie pořízené při těchto misích byly již dříve prezentovány na několika výstavách. Ta nejvýznamnější asi proběhla na velitelství NATO v Bruselu, další v Senátu parlamentu České republiky. Vy nyní máte jedinečnou příležitost přijít si prohlédnout tyto snímky přímo v Kyjově. Kyjovský divadelní podzim přinesl opět po roce do Kyjova pořádnou dávku kultury. Představilo se hned několik amatérských souborů. Na své si tak o uplynulém víkendu přišli jak děti, tak dospělí. Kyjovský divadelní podzim má za sebou už neuvěřitelných 12 ročníků. Jeho organizátoři, občanské sdružení Opona, za podpory města přiváží na Jižní Moravu soubory z celé České republiky. Jedno mají společné, zájem o divadlo na amatérské úrovni. Výkony herců jsou často srovnatelné se skutečnými profesionály. Přesně takové bylo i první představení určené dětem. Představení na motivy známého večerníčku o človíčkovi.
A vlastně slyšíte tu ozvu za mnou, mě samotnou překvapilo, že člověček nemluví, vydává skřeky, až tady postupně se učí mluvit, nazývat nějaké věci podle toho, jak mu to zní, co přitom vydává za zvuky, tak jsem se sama nasmála. Notnou dávku zábavy, ale i zamyšlení přinesla i další letošní představení. Pro človíčka jsem vybrala z národní přehlídky Jiráskou Hronov, dámskou šatnu, souboj prkno znám dobře, takže už vím, co od nich můžu čekat, ale byla jsem se podívat ve veverské bytýšce na ně, na jejich přehlídce, kterou tam pořádají, a královny ty uspěly na oblastní přehlídce v Hodoníně a postoupily do Děčína na přehlídku divadel, kde získaly taky nějaká ocenění. Návštěvníky divadelních představení je v Kyjově povětšinou stejné publikum. To ocenilo také sobotní večerní představení drsné severské drama Zimmermann Revival. Naučili jsme si svoje diváky. Pořád nám chodí stejní diváci, kteří si oblíbili, už čekají na divadelní podzim, chodí rádi, dopředu mě hlásí, že přijdou. Bohužel se to množství diváků nerozšiřuje moc, jenom tak si přitáhnou kamarády. Občanské sdružení Opona vedle pořádání divadelního festivalu pracuje také na své vlastní tvorbě. V loňském roce to byla úspěšná pohádka Kocour Modrooko, kterou můžete v nejbližším termínu vidět 4. prosince ve Skoronicích. V tuto chvíli je to ode mne vše. Já vám děkuji za pozornost a těším se při sledování dalších magazínů z Kyjovska. Na viděnou.